Tam natáčíš. Tak ty si pusínku. Jdeš pusínku Eddie Bartovi? No, hodně. No. Ale hodná musíš být, hodná. Co je, Bart? No jo, Bartík. A Meginka, Bartík, líbí se ti, jo, trávníček nový? Líbí se ti trávníček? Ty chuligáne, jo, líbí se ti? No. Bart. No počkej. Tak si sedni. Hodnej kluk, dej mi pac. Dej mi pac. Hodnej kluk, hodnej pašák. No jo, hodnej kluk.